U příležitosti 50. výročí od invaze vojsk Varšavské smlouvy do bývalého Československa uspořádalo vedení hlavního města panelovou diskuzi. Té se mohl každý zájemce zúčastnit zcela zdarma. My bychom rádi, aby si veřejnost připomněla ne rok 68, ale i rok 69, protože si musíme uvědomit, že v té době již to byl v podstatě bratrovražedný boj Čechoslováků proti Čechoslovákům. Stejně tak ovšem bychom si měli připomínat i rok 1988 a 21. srpen, protože to byla první vlastně velká demonstrace právě od srpna 69. Návštěvníci, kteří se diskuze zúčastnili, měli možnost nahlédnout do sbírky Paměť národa. Ta nabídla tisíce příběhů, které svědčí právě o událostech před 50 lety. Jsou to dramatické příběhy, jsou to ale i také velice obyčejné příběhy třeba válečných veteránů nebo bývalých politických vězňů, kteří 21. srpen 68 prožívali třeba na dovolené. Někdo šel na rande nakupovat a najednou byl v ulicích, kde byly tanky. Každého se totiž ty události nějakým způsobem týkaly, protože to byl agresivní útok na svobodu každého člověka v této zemi. Já jsem moc ráda, že magistrát pořádá takovýhle akce a hlavně se člověk může informovat i o věcech, které ho zajímají a který se třeba někde jinde nedozví, protože tady jsou lidi, kteří jsou z oboru a ví o tom nejvíc. Tak já jsem rád, že se diskuze tohoto typu dějí všeobecně pro veřejnost, aby byla možnost poskytnout určitý objem vědomostí. Jsem velice ráda, že se snažíme znovu vyhodnotit události, ke kterým došlo, i vidět dopady pro dnešek i pro budoucnost. Podle průzkumu ale až 35% lidí do 30 let věku v podstatě neví, co se v bývalém Československu v roce 1968 stalo. Tomu možná napovídá i fakt, že účast na panelové diskuzi byla velmi nízká. Kristýna Svobodová, Televize Praha.